Я уже все думаю, что я буду Ale tak nechcete postupit, že? A to goliky? Kolik už máš? Už máš dva, ne? Jo? Tak dobře. Takže na půdu doba našel, ale půdu vlastně mi byla tisíc. Ideální. Jo, no. Jako ještě ty byl rozhodovat, ale... Jo, jo, jo. No. Jakou většinu by to měli hrát. Mančák máte, ne? No právě, to je to. Jo, jo, jo. To nevím, jo. Máme většina Mári, jo. Aha, aha, aha. Jasná. Tak proč ne, jo. Jo, jo, jo. Jste spokojený. Aha. Jasná. A co vy, volou? Jo. Uvolničko. Teďka samá akce, víš jak. Jste to zdupali, vole. Úplně, úplně. A jak to vypadalo, spadlo hodně? No, tyhle. Jo, špatné, no, tak oni byli lepší, je, než my. Chápeš. To derby, vole, pohra. Čest! Kde se grá? Na druhé straně. Fakt? Hm? Já přijdu za tou Barry ještě pak. Štěpi, kde víš, kdo to bylo, to máš otázka? Jo?
Pojďme meteor! To ještě tu trojku zahrál se mnou kdysi. Jo. Dobra,
Dobrá, oči, dobrá. Vyskočil jsem. Žebřík rozbitý. Co to robíte? Další. Když vyhrajeme, máme jasnou první místo, ne? Oni už, jejich to je poslední zápas. Náš předposlední. Čus. Pozor, pozor, za nás. Jiroňo by teď chtěl vědět. Levá, pravá, levá. Pojď, pojď. Pojď ho. Co tam viděl, kuče? Podvo! Zada, zada! Pojď, pojď! Ty! Je to
Doplnit cadere.
už nervu. A škoda, že se tam. Oj, to neměl moc řešení. Čo mladí kluci, pojď se vole, jako jí mají tyčo kilo, vole. Zavírat si do vody, papela jenom. Ten si dají ten nefam. Ale on si kuřil, ty mladí. Zase dobré kluci, co nám pojď nekladí. Kuřil si je tam 50 kilo. Pojďme, Lukino, předejte si to! Ano.
čolí trénoval a ty nemůžeš. Jo, musím to bude. Hodně zabrát. Ne! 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 Nie są to. Za tebe. Čau tady. Ale natočuj to pozadí. Jasné. Točí s tím? Nebo to máš jenom na stranu? A kvůli nevidíš? Jsi měl pivo? Ne, neměl. To? Neměl, můžeš víc natočit? Ne, jasně, že ne. To mám bez smlouvě. Rozhodčí. Jaký padnou bohu? Špatně rozehrali a to šestka Michal, šestnáctky po zemi, Já stejně teda goní, nebo? Ale už jí to bylo, co? Jo, ale tlačí to. Ale tak jedna dva. Jak nedostanem gol, tak vyhrám, no? No, stačí. Ano, Lubeřan. No právě. No. Já to s tím bavím, tak víš? Já. Ten? No. Ten, moc dneska tady. Uzdravil se zazračně. Zazračně. Musel. Bůh. Kapitán se nám zranil. Za co on hrál? Za Benešov? Za Benešov, za Oldřišov. Za Oldův.
A on nehrál ne celou sezonu. Teď půl sezóny vůbec, no? Předtím, jo, a pak se zranil. A tak taky zápas. Musíš. Co vy, včera hrál jsi? 20. Jo? 4-0, super. 4-0, super. Tak dneska... Jo. A už je to na nás, je to Na kola jste přijeli, jo? Na kola, jo? Dobře. Dobře.